Dámy a pánové, naším dalším hostem je Alexandr Bárta. Alexandr Bárta, známý a přední slovenský herec, hrající několik sezon už ve Slovenském národním divadle, že jo? Ano, je to pravda. Jak dlouho? Toto je moja devátá sezona. Devátá sezona. Ano, ano. Ale známe jste na Slovensku hlavně z těch seriálů, jak už to bývá, ne? Ako už bývá zvykom, tak to, ta televize je také silnější médium, no. Tak skôr. Jo, a pak jsem o vás taky zaznamenal, vy jste tam hrál nějakého takového milovníka nebo v tom prvním seriálu? Taký ten výrazný, který teda jde do dnešného dňa, tak no. Ano, mal jsem tam jednu z těch hlavnějších postav. No ale milovník, to byl nějaký svůdce? Skôr by jsem byl podvodník. Podvodník. No ne, ale že ono to pak dělá dojem na ty diváky, takže oni vás do dneška považujou, nebo lidi si to rádi identifikují tu postavu s tím charakterem toho herce, ne? Ano, ano, často to tak bývá. Do dnešného dňa ma oslovují tak na ulici tím jménem. Tím jménem té postavy. Ano, té postavy, přesně. Čili vás považují za podvodníka? Ne. To ale ne, koukal jsem, že o vás píšu, jako že jste sex symbol a tak. Tak nevím, tak jako píšu, ale já si myslím, že to je otázka vkusu, takže no, určitě. No a druhá věc je, koukal jsem, že vy máte takový zajímavý příběh s vaší partnerkou, vy jste nějak dlouho předstíral, mě to, co si připomnělo, vy jste nějak dlouho předstíral, že jste u ní na návštěvě, ale už jste nikdy neodešel, že jo? No, asi 3 měsíce jsem to předstíral. Jo, jako že jste tam byl tak jako... Tak ono to nie je velmi také jednoduché, keď přijdete do rodiny, kde je žena s 13-ročným chlapcom. To je pravda, tam je no, to komplikovanější. No, takže já jsem všetko mal zbalené v také taške, išel jsem do kúpelne, jsem tu tašku otvoril, zobral jsem si kefku, dal si pastu, umyl jsem si zuby, a vrátil jsem to a išel jsem preč. Ano. Večer jsem se vrátil. Je, odevřel tatu, tahle, ta. A potom po 3 měsících mi ten David povedal, že jednoducho, že, respektive Henry tě povedal, že teda, že čemu šíbe, však nech si to vybalí. Jo, že si to... Čili... Tak jsem si to vybalil. Jo. A už tam mám aj já svoje věci. Už jste dostal povolení k zabydlení. Mám. Ne, tak to je zajímavé, ale je pravda, že když je tam dítě, tak je to ještě citlivější. No, je to velmi citlivé. No a co vy hrajete v divadle? Jako takový tradiční váš repertoár, tak oni vám dávají ty mladý údatný muže, ne? Ako se to vezme? Ne? Jsou u nás v divadle ještě údatnější. Jo, to je pravda. Patrik současně funguje jako ničič rozhovoru, ale jsem se dá. Pardon. Ale ještě předtím, než jsem sem přišel, to byla obrovská zábava. Ano. Takže... Ano. Ne, tak moc tím nemůže nic dělat já taky. A já nakonec tam vždycky podlehnu taky. A... My jsme jinak spolu v šatni, tu. Tady. To tu a jsme se to známili. No to vy třeba na sebe ještě padnete, tak to si ten... Ten smích užije. My jsme si nahoře pořád říkali, že se tady někdo dělá srandu, no, který chodí po chodbě prostě a pak jsme se ne, já jsem slyšel první hejkání a říkal jsem, Patrik už je tady. No, ale tak to je taková kuriozita, kterou on má. No na druhou stranu, vy třeba, když jsme se tady bavili s Patrikem, s režisérem, máte nějaký problémy s režisérem a jste na něco alergické, jako co někdy nesnášíte? Nebo je takový druh ano, některý, mám, jo? Mám, a co? Konkrétně, keď dajeme tomu, ale to je prirodzená věc, že dotyčný režisér v jednom momente nevie, čo chce. Jo. To je nepříjemné pre hercov, protože zrazu ani oni nevedia, čo chcú. Je to tak, že? Je to tak, je to no. Tak, no. A jak se to projevuje například? Zvlhnú mi ruky, som nervózny. Jo. Neskôr, keď sa to, ten čas predlžuje, tak zvyšuje sa hlas. No dobře, ale ten režisér se projevuje tím, že neví, co dál, jako, no. Jak? Že je na Slovensku také slovo na to, že vajatá. Vajatá. Áno, je to také, že nevie ano. A zrazu... No ale co on dělá, když neví, například? Čo nevie, no tak... Něco on předstírá pořád, že režíruje. Ano, ano, ale že nevie, no nevie. Nevie postaviť tú situáciu, nevie, ako to pôjde ďalej, nevie, čo má povedať, aby urobila tá postava. Tá, jo. No, a zrazu... A když to trvá chvíli, tak ste z toho na nervy? Áno, potom sa pozeráme s kolegami po sebe, že teda, čo to je? Jo. Draždí to? Draždí to. Stoupá to, ten vztek? Zajtra už neprídem, alebo... Jo. No to je právě, pak jsou zase režiséři, který tak lpějí na tom, co chtějí, že ono je to někdy nesplnitelný.
Ano, ale je to také jako keby v něčem lepší, lebo má člověk záchytné body a ví teda aspoň, že čo od něho člověk chce. A vy jste schopný jít tak si do konfrontace s režisérem? Do otvorené konfrontace? Jo. Som. Jo. Hmm. Jako, určitě, že se pohádáte? Moji kolegovia tvrdí o mně, že nie som konfliktný typ, ale já, keď sa už potom naserem, tak už potom... Tak už je to. Vy jste ale přitom vystudoval v Košicích, že jo? Ano, já odtěl pocházám. Vy jste otázal, prosím vás, tenhle ten pojem do dneška, jsem na Slovensku celá často a stejně já do dneška nechápu ten pojem toho východu. Východ a ta Bratislava to pořád je taková hříčka slovenská. Teď jsem koukal, oni jsou volby a tam píšou výsledky ve městech různých a do toho je tam jenom rubrika Východ. Volby Východ. Ano, to je samostatná kategorie. A dokonca je to tak, že je Slovensko, je Bratislava, západné Slovensko, stredné Slovensko, východné Slovensko a Košice. Jo. A vy jste z Košic? Priamo z Košic. Prosím vás, vy když jste teda přejel z Košic do Bratislavy, jak jste musel prožít skoro Přerod, ne? No... Vnitří. No určitě ano, lebo to, nevím, jak to funguje v Čechách, ale počul jsem, že Pražáci a Brňáci, to je, že... No a... Ne? Jako Brňáci by rádi, ale... To vám asi říkal Brňák, no. Tak nevím, u nás to je tak, že nechcem teda, akože, aby tu splánuli vášně u nás, jako to nechcem, ale hovorí se, že teda Košice a Bratislava jsou tak No, to se nedá na Slovensku. Takže vlastně, když jsem vždy potřeboval jít do Bratislavy, to jsem byl ještě taky mladší, tak už vo vlaku pri Trnave jsem dostal horúčku, začalo mě bolet hrdlo, znervoznil jsem a když jsem vystoupil, jsem byl úplně chorý z Bratislavy. No ne, ale to zaslechnete často východně jako velkou lichotku i jako právě. Vy jste ma zle rozumeli. Je východ a je Košičan. Košice. Košice a tým pádem já nejsem východňar, já jsem Košičan. Košičan. Jo, to já s tím nemá nic společného. Dobře, čili dobře. Košice jsou na západě východu, dá se. No dobře, ale to chápu. Košice samozřejmě mají svoji vlastní integritu. Ale na druhou stranu pro Bratislavan to taky rozděluje Košice a Východ? Ano, některý ano, jo, určitě některý ano. Keď přijde auto s ešpežetkou BA do Košic, tak nie je vylúčené, že se tomu autu něco stane. No. A opačně. Já taky jsem zažil, že jsem měl z Košic do Bratislavy a tak nějak litovali částečně. Že tam odjíždím. Například moja žena přišla raz do Košic, jsme ještě spolu vůbec neboli, přišla na svém autě, kde byla ŠPZ-ka BA, zastavili ju policajti a se jej pýtají, že vy jste si nič nevšimli, že tu jste vošli zle. Prepáčte, já jsem nevěděla, že v Košicech je kruhový objazd. Takže vlastně jich urazila, nevím, jak se z toho vylízala, ale v každém případě... Že jí to jako překvapilo, no, že tam je. A vy když takhle hrajete, tak jezdíte po zájezdech? Jsem tam. A liší se to publikum teda? Určitě ano, například 1. decembra hráme v Košicích. Slovenské národní divadlo má představení v Košicích, se nesmírně těším. A přivítají vás jako? No moje mama určitě, a otec. No ne, ale tak oni jsou patrioti, ne? Ano, jsou velký. A takhle do Česka jezdíte taky na zájezdy? Ano, jsem tam, hej, a hlavně do Prahy. No a v Praze publikum? Velmi super. No, co byste tady říkal? Mám pocit, že český diváci jsou prajní diváci a mají rádi slovenčinu. To asi jo. To asi jo, že jo. No tak on je to příjemný, že slyšíte cizí řeč a přitom ji rozumíte. Rozumíte. Je to jediná země, která mi dává šanci, že si připadám jako světák. To je vzájemný asi. Asi jo, určitě. No já vám teda rozumím. No a ta polština je taky šancovní. Ale jsou tam výrazy, kde občas se můžete hodně spálit. Jsou podobné, ale znamenají úplně něco jiného. No ale ten základ je taky slovanský. Dobře srozumitelný, jako. To určitě. No. Tak koukám, jak to tady máme dneska pestrý právě. Vlastně Polsko, Slovensko, Patrik tady... Já jsem z Olomouce. Vy jste z Olomouce? Já jsem z Olomouce, já jsem z Moravy. Tak
Z Olomouce. No a moje žena je z Krnova. Z Krnova. No, to není daleko zase, tak od To není daleko. Třince. Krnov? No. Jo. Tam jsem ještě nebyl. No. Tam není, ani tam nejsou semafory. Oni... tak když dělají autoškolu, tak musí jet do Bruntálu. Tak vidíte, i my tady máme takovýhle specifika. Takže já se tady vyptávám na Slovensku, jak blbej, máme Krnov, o kterým jsem nic nevěděl. No a ještě mě řekněte, když takhle jste v Národním divadle, tak máte takový pocit, to je špičková scéna, to už je nejvíc na Slovensku. No, je špičková. No. A máte takový pocit uznání teda, nebo těší vás to, že jste tam dostal mladý, že jo? Ano, celkom mladý, ano, to je pravda. No, já se z toho těším, lebo mojím snom určitě bylo hrát s takými lidmi, kterých jsem viděl jako děcko v telke, takže to je pro mě jako, že... A jste tam s ním? No, aj teraz jsem tu s vámi, já jsem vás viděl těž v telke a těž... Ale vážně. Ale je to naozaj určitě aj podsta, je to aj radosť. Ale je to ťažké, lebo vyžaduje sa od vás neustálý výkon. No to bude, nesklamať tu poviesť, nebo ten přísliv. A pardon, kolik vám je let? Ja mám toľko, čo, Patrik? 38. 38. Aha. Ale neviem, ako to je, 24 plus 21. No to neviem, To jsem taky nepochopil, to je takzvaně... Ale tak... To je takzvaně Patrikova trojčlenka, která nikam nevede. Alexander Bárta! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi příště na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně.